Erik z Love Islandu na velelásku nenašel, ale přišel k nám, kde se konečně mohl líbat. S někým dokonce i odešel domů, tak se pojďme podívat na jeho 5-minutový rande. Napiš do komentářů, s kým by Erik tvořil nejlepší pár, a pokud chceš další díl, napiš do komentářů rande. Jdeme. Čau na ty, rád tě zase vidím, jak se máš? Ahoj, já se mám dobře, a co ty? Jo, taky se mám celkem fajn, akorát si říkám, že jsme na té vile mohli zůstat trošičku díl, že? Tak je mi trošku líto, že jsem se nedostala na kasu, protože se mi tam líbil Michal. Šla si teďka s někým na randičko v poslední době? S Michalem. A co ty? Líbil se ti tam někdo ještě? Domča, Vicky, Nicole a ty ses mi taky líbila. Pusá nebo facka? Tak jo, pojď facku. Dám mu pusu. Sty. Ty jsi teda šla do vily, říkala si, že se ti líbí Tadeáš. Mm-hmm. On je jakože moderátor. To je rande nebo podcast? Ne, víš, kde to je? Však to je Korantengovo syn. Proč jsi nevybrala mě nebo Dušana? Já jsem viděla jenom vaše fotky. Prostě z těch fotek mi přišel nejsympatičtější Tadeáš. Jaký je největší kompromis, který jste kdy udělali ve vztahu? Když jsem se odstěhovala z mýho města, kde mám rodinu a kde jsem žila, do úplně jiného města, kde jsem vlastně neměla vůbec nic. Wow, a kde jsi žila, kde jsi vyrůstala? Žiju v Praze a přestěhovala jsem se do Pardubic. A jak dlouho ten vztah trval? Byli jsme spolu 5 let. My jsme teďka byli v Praze někde, pár lidí vypadlíci z Love Islandu. A my jsme vlastně byli v nějaké, my jsme měli strašně dobrou konverzaci, si pamatuju, jo, my dva. Akorát tam byl někdo a on furt nějak na tebe nějak jako prostě tohle a ty furt jakože nech toho. A já jsem úplně, že kdo to je a ty, že to je můj bývalý, že nevšímej si ho. A najednou sekuritáci začali takhle vyvádět a ty si se jenom tak otočila a vyletěla si za ním normálně a já jsem tam stál úplně, že sám jsem tam byl, ne? Tak jsi mě tam prostě nechala. Jsi se běžela zachránit. Jeden z těch sekuritáků je můj známý, takže jsem chtěla zjistit, o co jde, ale to se stejně nepovedlo. Jo, takže největší kompromis asi, který jsem udělal já. Jenom chci říct, že frajer úplně nabonzoval frajerku, vůbec to tam nemuselo být řečený. Ale já ještě, než řeknu ten kompromis, to by vyvedli frajera z diskotéky. Nastěhovali jsme se spolu, to byl asi takový největší kompromis, jelikož to bylo poměrně rychlé. Kolik jsi teda měla vztahů? 2. Měla jsi někdy něco s více lidmi zároveň? Jako třeba 3, nevím, 4, nebo tak něco? Riku. To je úplně, ty taky se mě můžeš zeptat klidně, já ti odpovím. Víš o tom, že většinou, když se bavíš s holkou a dáváš jí otázky na něco a pak řekneš, tak se mě nějaký zeptej, tak chceš vlastně, aby ta holka věděla, aby se ti zeptala, aby věděla a on pak mohl říct, jo, měl jsem třeba 16 čtyřek a 2 5. No, takže ano, měla jsem 3. A ty? Já jsem bohužel neměl. Tak to mega potvrdilo to, co jsi říká. Je prostě zkušenější ve vztazích, zkušenější prostě milovat, to je crazy. Já bych měl odejít asi rovnou. Pokud by si jenom tak bez ohlášení neutekla, když by vyváděli tvého ex z klubu a já bych tam nezůstal sám, tak bych s tebou určitě na další rande šel. Tak to ti slibuju, že už se asi nestane úplně. No ní! Takže určitě jo. Jo, takhle, já jsem myslel, že říkáš, už slibuju ti, že se to nikdy nestane, protože spolu na rande nepůjdem a už jsem to chtěl mačkat teďka. Ale dobrý, tak jo. Ahoj. Ahoj. Jak se jmenuješ? Jmenuji se Lenka. Já jsem Erik. Ty jsi mi přišla nějaká povědomá. Asi si účinkovala v minulé sérii Love Island, je že? Je to bych řekl. Tak. Byla jsem tam vlastně v páru s Brunem. A nekliklo vám to tam kvůli té povaze? Není to o vzhledu, že třeba nejsi na sněčí typy, nebo jak to máš? Abych tady jako náhodou nepohořela, už se nemačkáš, víš co? Nebudu hát. Bruno jakoby není úplně můj prvoplánovej typ, ale ani nejsem já jeho. On má rád brunetky. To tam bylo asi možná spíš o tom fyzičnu. Jako zní to povrchně, ale bohužel to v úvozovkách neojebeš. Potom, když jsi ve vztahu, tak to fyzično se nechceš úplně hledat někde jinde, že jo? No právě. Jak často je pro vás ideální mít sex, když jste ve vztahu? Tak 4x-5x týdně. Jakože jednou, každý den v týdnu, anebo třeba všechno hnedka za jeden den prostě? Nevím, kde bych stihla 5x za den, ale možná kdysi. Možná kdysi. Ale teď mám docela jako nabitý schedule, jo? Já si myslím, že to je i o tom vlastně, jak to cítíš s tím partnerem, protože můžeš být v jednom vztahu i v druhém vztahu a v tom jednom vztahu tě to prostě tak úplně jo, jako... Je to o té živočišnosti, prostě to funguje víc a někde třeba míň. Jo, živočišnost, zajímavě jste popsala, no. Čemu se asi tak nejvíc věnuješ? Asi mojí jako pěvecký kariéře, sociálním sítím, nějaký svojí tvorbě, jsem tam někde hraju v nějakých seriálech, reklamách, chodím taky hodně do fitka a jsem taková jako rozlítaná. Kdo byl teda vizuálně tvůj typ na Love Islandu? Šel jsem spíš po té přirozenosti, takže Teres a ještě Vicky. A ani u jedné to jakoby nekliklo. Tak s tou Teres jsem neměl ani šanci být v páru, ale s Vicky jsme měli úplně super interakce, jo, jenom tak, když jsme se bavili, to bylo fajn, ale fakt jakože konverzace jeden na jednoho takhle jsme ani pořádně nestihli. Toho času je tam prostě málo. Kámo, tak jsi tam 7 hodin 24 hodin. Třeba, ale kolikrát tam jsi jenom 7 hodin a 24 dní?
Já nevím, mě přijde, že tam je dost času asi ne. Chce se ještě něco zeptat? Co jsi ze znamení? Jsem blíženec, no. Co, chceš se trochu zblížit? Ne, jo, okay, ne, tak... ne. To nemělo být, jakože nedělám si srandu jako starosti. Jo, takhle, počka, tak to mažu, ještě nic. Blíženec je dobrý znamení. A co jsi ty? Já jsem štír. Myslíš, že se blíženec hodí ke štírovi? Nevím, blíženec byl můj ex, takže těžko říct. Tak vypadá třeba tvůj úplně ideální den. Mám to tak, že ráno vstanu, zacvičím si ideálně, potom třeba sednu k noťasu, jo, ať už nějaký trading nebo prostě něco řeším. Co děláš za práci? Teďka mi to vlastně se spojilo s tou znělkou Love Islandu, že teda děláš ten trading. Ten trading nějak. A teďka vlastně buduju dvě takové věci. Jedna je takový produkt na networking, dejme tomu. Ta druhá věc, to zatím bude módní značka. Potom by to měla být nějaká platforma v konečné fázi, kde by talentovaní lidé, kteří si úplně nejsou schopni vydělat tím, co vlastně baví, a pomoct jim to nějak prostě zpeněžit. Jsou skvělý nápad, mám ráda jako takové věci, co mají čas. A co bys třeba říkala na druhé rande, že bychom se o tom pak mohli pokecat? Já myslím, že určitě. Jako povídat si máme rozhodně o čem. Sorry, došel pozdě, já si mimo závěr. Ahoj. Ahojky. Jak se jmenuješ? Já se jmenuji Klára, ty? Já jsem Erik, těší mě. Co jsi od toho očekávala jít takhle na 5minutové rande dneska? Chtěla jsem poznat nový lidi, já nemám teda žádný takový ty seznamovací aplikace. Teda zkoušela jsem to, ale neuspěla jsem. Se celkem divím, jako když se na tebe dívám. Já asi nemám jako úplně zájem o jednu noc, takže jsem si řekla, že zkusím tohle a třeba tam něco vzejde, kdo ví. Mluví hezky ta holčina, veď? Zajímalo by mě, co ti udělá největší radost. Cítit se sám se sebou vyrovnaný a jít si za svým a nějak na tom pracovat, taková ta cesta. To je hezký. Kolik ti je? Je mi 26, tobě? 24. Nevadí ti ten věkový rozdíl? To bych se možná měl ptát a tebe, protože holky jsou většinou na starší kluky. Jak to máš ty? Já se na věk moc nekoukám, spíš na tvou energii. Možná mám nějakou šanci tady? Čemu se třeba věnuješ, co děláš? Pracuji v advokátní kanceláři, částečně se vedu modelingu. Wow. Ale já jsem si říkal, jak jsem sem šel, že ty vypadáš úplně jak nějaká jako paní učitelka, jo? Nebo takhle prostě úplně, víš co? Takže advokátní kancelář, to jednoznačně schvaluji. I když teda nejsi učitelka, tak určitě bych se i z té tvojí profese měl co naučit. Takže jako si takhle říkáš rovnou o doučování, jo? No, jestli nabízíš. Co tě třeba baví? Máš nějaké koníčky? Věnuju se charitativní činnosti, spolupracuji s Dortem proti rakovině a občas, když mi zbyde i nějaký čas, tak se věnuju psychologii. Tak to je velice zajímavé. A co zajímá tebe? Já to mám tak, že si říkám, že potřebuji první zabezpečit sebe a díky tomu vlastně budu schopný zabezpečit jak svoji současnou, tak i budoucí rodinu. Takže hlavně se snažím teďka něco vybudovat a tomu věnuju celkem dost času. No. Kdo je pro tebe ideální partner? Co je nejdůležitější pro mě, tak měl bych chtít na sobě pracovat. Jo, nějaký ten seberozvoj, tak je určitě důležitý. Otázka na závěr. Můžeš dát Erikovi buď pusu nebo facku? Já si zavřu oči a buď mě čeká pusa, nebo mě čeká facka. No ještě, abych to tady nezhodil. Jo, ty už chceš mi smokrý tričko rovnou, dobře. Nebylo to až tak drasticky, jak jsem očekával. Já bych ti dala výprasky, nebo? Ty vole, tichá, ona břehmela. Ty vole, ta bych chtěla normálně s bang bang bang. Ta doufám, že bude v dalším videu. Ty vole, ta bych chtěla ding dang dong. Šli byste na druhý rande? Tak mě by určitě zajímal ten výprask, takže... jako slečna dokáže překvapit, takže si myslím, že určitě. Jo. Okay. Ahoj. Ahoj. Jak to dneska dá? Dneska zatím docela fajn. Máš krásný úsměv, jak se jmenuješ? Děkuji moc. Jmenuji se Sabina. Já jsem Erik, těší mě. Těší mě, Eriku. Co od toho očekáváš? Já očekávám, že poznám někoho dalšího fajn. Co ty a první dojem? Občas se stává, že se mi holka neskutečně líbí, dokud neotevře pusu. Ale u tebe, ale ty seš v pohodě. Tady jsi tmačka. Co ty dáš na první dojem? Ano, extrémně. Když máš třeba první rande, nebo třeba poprvé vidíš nějakou holku, líbí se ti, nebo naopak nelíbí se ti, jak rychle se ozveš tý holce? Je tam hodně faktorů, jo. Není to jenom ta holka, jde i o to, co je třeba v mém životě, kolik mám jako práce a tak, jo. Ne samozřejmě. Jiný holek. Ne samozřejmě s ostatními holkama. Samozřejmě poznávání je super, ale možná to bude pro tebe red flag, ale přesouvám to trošku na to druhé místo. Pokud je to fakt dobrý a když ta energie je dobrá, tak se určitě rád ozvu. Super, děkuju. Poslali jste někdy někomu nuc nebo nějakou nahatou fotku třeba ve spodním prádle? Fotku ve spodním prádle jsem dal i normálně na storíčko, jo. To je plavky, v pohodě. A nahatou fotku jsem nikdy nikomu neposlal. I kdybych někomu něco poslal, tak každý by věděl, že to jsem já, že jo, prostě, protože ten odstín je trochu jako úplně jiný než to své okolí. Takže nemám zapotřebí posílat někomu svoje nahý fotky, jestli mě někdo chce vidět nahého, nějaká holka, která se líbím, tak pojď ke mně třeba, víš co? Vlastně. Yes. Jak to máš ty? Já jsem poslala, no. Dobře. Když jsme byli ve vztahu, samozřejmě. Zažila jsi někdy, že by to
bylo použito proti tobě? Naštěstí ne. Asi i s tím pohledem jako zpětně, nemyslím si, že bych to jako někdy chtěla opakovat. A kolik tě se můžu zeptat? Se ti nebude líbit. Proč ne? 27, jsem starší. Jak to víš, jak já jsem ti ještě neřekl, kolik mě. Ty mě znáš z někam a že víš, kolik mě, nebo? Třeba tak, no, jsi tak jako poslední dobou víc vidět, takže... Ty jsi něco zjistila, kde jsem se přišel, jo? To úplně bych neřekla, ale viděla jsem Love Island. Tak v Love Islandu jsem moc vidět jako nebyl, neměl jsem tam skoro žádný screen time. Co teda říkáš na to moje krátké působení v Love Islandu? No já si myslím, že jsi tam udělal dobrý dojem. Tak jestli na tebe a teďka jsme na randíčku, tak to je super. Přesně tak. To mě právě zajímalo, když ty jsi byl v reality show, na jaký jako popud? Oslovení lomeno vyhecování, sehrál tam roli Bruno Silva. Já jsem se mu ještě ne tak jako vysmíval, ale spíš jsem říkal, hej Bruno, to je strašná škoda, ty jsi tam tak tolik neprojevoval, ty jsi fakt úplně super. Byl tam myslím 3 týdny a já po týdnu. Máš 30 minut na to, aby se zbalil. Wow. Karma. A jaký máš názor třeba na vztahy na dálku? Názor na to mám takový, že když lidi chtějí, tak jde úplně cokoliv. Souhlas. Pravda. Já si myslím, že je důležité, aby ten člověk, když se jim třeba pokazí auto, tohleto, tamhleto prostě, nebo potřebou obejmout, víš co? To je extrémní. Nechceš pravda, potom, no, aby tam byl nějaký jiný kluk, kterému se líbí vlastně moje holka, že jo? Nebo prostě, no, aby jasně, to měla obráceně, no, že? A třeba máš nějakého kamaráda s výhodama, o kterému jsi řekla o něco takového, co, čím si potřebovala pomoc. To mě mohlo zachránit. Asi jako jo. Jo? Fakta nebo fakta, jak nadělíš, Jirko? Říkáváš něco? Pusu nebo facku, co ty? Wow, něco je pořád zbrojena. Šli byste spolu na druhý rande? Jednoznačně, co ty? Taky bych šla. Ahoj, jak se dneska máš? Ahoj, mám se dobře. A jak se jmenuješ? Jmenuji se Anička, ale říkají mi Andulka. Andulka, to je takové jak kdyby jméno pro ptáčka, ale to hodně roztomilý. Pohádkový jméno. Když jsi sem přišla, jaký jsi měla první dojem? Jsem trošku jako ve stresu, ale jinak jako dojem na vás skvělý, na tebe. Mohla bys říct, že jsem tvůj typ, nebo máš nějaký typ kluka? Určitě jde o to, jak se chová, vyjadřuje, seš můj typ, ale že bych měla nějaký vyloženě typ, vysoký, blondětý, to vůbec. Jo, děkuju, taky ti to sluší a děkuju. Já jsem zastánce toho samého názoru. A čemu se teďka věnuješ? Asi chodíš na školu, že? Studuju práva a ve volném čase sportuju. Co za sporty máš ráda? Děláš něco i profesionálně? Hrála jsem 12 let basketbal, všechny různé soutěže a ze dne na den jsem se rozhodla, že přestanu hrát basketbal a začala jsem boxovat. To bych tě měl nasrat do konce rozhovoru. Ale zatím je to v pohodě, že? Je to skvělý. Bylo to pro tebe jako úplně lehký rozhodnutí, nebo s tím musela trošku bojovat? Mě už basketbal nenaplňoval, už jsem si všechny cíle, co jsem chtěla, všechny medaile, všechno, co jsem chtěla, jsem si už získala. Jaký jsou pro vás 3 nejdůležitější věci ve vztahu? Že je to důvěra, upřímnost a nějaké to vzájemné pochopení a empatie. Láska, důvěra, věrnost. Bo nevím zase, co je třeba láska pro tebe, nebo jak jsi to měla ve tvých bývalých vztazích. Asi tě takom překvapím, ale nikdy jsem ve vztahu nebyla. To jsem to možná trošku přeskočil, dobrý. Když poznám nějakého člověka, tak bych to tam měla už jako rovnou nějak jako vidět, tu lásku, empatii a pak se vlastně poznávat. A zajímala se kluci o tebe? Jo, ale já jsem na to neměla vůbec jako čas. Prostě měla jiné priority. Jo, přesně. Pro mě znamená jako láska a zamilovat se a s někým chodit, tak to myslím jako vážně. Prostě si nevyberu jen tak někoho, ale s kým chci žít. Wow, tak úplně mě odpálilo to, co vlastně tady slyším od tebe, které není ještě ani 19 let. Každý se k životu staví jinak. A já taky. Možná asi proto jsem ještě nikdy nenašla toho pravýho. A jestli víš, co chceš, takže určitě dobrý. Vím to. Pusa nebo facka. Jo, to byla taká jakože dobrý. Hezky. Otázka ještě, jestli byste šli spolu na druhý rande. Ano. Já taky a můžu se tě zeptat, proč, co tě na mě zaujalo? Víš, co od života chceš a jsi sportovec a rád sportuješ. Takže asi toho máme hodně společného a to je taky důvod, proč bych vlastně šel s tebou i na druhý rande. Čau, já jsem Erik, jak se jmenuješ ty? Nikola. Tvoje přezdívka je Baby Girl? Ne, ale není, můžeš mi tak říkat, jestli chceš. Tak uvidíme v dnešním rozhovoru. Dobře. Kolik máš teda tetování? Já jsem jako nepočítala, ale tak jestli budeš někdy chtít, tak je můžu spočítat spolu třeba. Okay, tak jo. No taky si chceš, můžeš, ale... To je roztomilý, to je hezký. A odkud se? Z Kolína. A chtěla bys si vždycky bydlet v Česku? Líbí se mi hodně Albánie. Proč zrovna Albánie? Pracuju s Albáncema, takže... Umíš něco albánsky? Jenom asi jako... Miluji tě třeba. No to neumím. To s někomu neříkáš, já nemám Albánce. Ne. Za jakým účelem jsi sem přišel ty? Jestli hledáš lásku, anebo jsi sem přišel jenom tak kvůli show? Lásku většinou nehledám, ale jsem otevřený vlastně 24 hodin denně. Namr...
sračku strašnou. Mám otevřený poklopec. Mám otevřenýho čuva. 24 hodin denně. Tomu se s někým poznat, s kým bych si tu lásku nějak postupem času vybudoval. To zní fajn. Věříš na lásku na první pohled? No, teď tě vidím, ale klidně se otočím ještě jednou. Jo? A dobrý, mě tu prostě úplně rizuješ, říkáš, že jsi nervózní a úplně prostě víš, já jsem strašně ukecaný člověk, to tady s tím nemám úplně problém. To je právě, že dobře, víš co, je to takové nezáživné, když ať už jsi kluk nebo holka, furt musíš tu konverzaci tahat ty, no. Co byste udělali, kdyby váš partner ztratil zájem o sebe? Podle mě jsi jakoby důležitá část toho vztahu, takže nevím, asi by to bylo spíš jako pes, asi, ahoj. A spíš potom by to bylo na té kamarádský bázi, že jo, když vlastně prostě s tebou nechce nic takhle dělat. To už by nebylo úplně vončo, no. Ve vztahu by to nebylo úplně ideální, ale já bych asi zjistil, proč vlastně ta osoba ztratila ten zájem o ten sektor, to jestli už nepřitahuji. Nebo jestli v tom není někdo třetí třeba, že? No. No, to by bylo takže, už asi. No, ale ve výsledku by to neklapalo takhle. To chápu. A máš třeba nějaký tip? Nehledám takhle jako přímo tip kluka. Bejvalej a bejvalej předtím, tak byly úplně rozdílný jakože lidi, takže nehledám. Měla jsi někdy nějaké trapné rande? Maximálně, že Borec nepřišel, ale jako... On tě tam fakt jakože nechal. Mm-hmm. No, jakože pořád možná lepší, než aby přišel, že jo, dali byste si nějaké jídlo, odešel, řekl by mě na záchod a nechal tě tam za Petr. Kolik jsi měla vztahů? Dva vážný. Jak dlouho trvaly? Jeden rok a jeden dva roky. A jaký máš třeba názor na, já nevím, když máš partnera, nebo i když nemáš partnera, třeba jít do trojky, nevím, s dvouma holkama, s dvouma klukama? Asi bych to zkusila, zní to docela zajímavě, ale neskoušela jsem to ještě, takže... Jo, jakože... Tak jo. Asi bych nemohla být ale ve vztahu, ale teda, ve vztahu bych do toho nešla. Jaké jsou red flagy u kluka, třeba tři? Když nemá toleranci k ty druhé osobě třeba. Jako toleranci na alkohol, když jdete pít třeba. Ne, to ne, tohle... Asi když měl hodně holek za sebou, je hodně jako velký red flag. Jako velký, vysoký body count, jo. Jak to je zní... třeba tvůj body count, jestli nevadí? Můj, spočítala bych ho na jedné ruce, takhle to řeknu. Jo, tak to stačí. Jo, dobrá to paráda. Když je hodně manipulativní. Jako... Zažila jsi to někde? Jo, nevím, jak bych to asi řekla, je to prostě red flag, no. Jo, není to úplně ideální hlavně ve vztahu, no. Taska na tebe, jestli by si dala Erikovi pusu nebo facku. Šli byste spolu na další rande? Můj názor se nezměnil, až do konce téhle konverzace, že bychom klidně spolu mohli spočítat ty kérky, tak... Já to vidím šel stejně, bych určitě. Já to vidím stejně, že si máme ještě co říct. Čau, já jsem Erik, jak se jmenuješ ty? Sára. Jak se dneska máš? Jo, dobrý, už to dlouhý, ale možná jsem trošku nervózní, ale jakože těšila jsem se sem, takže dobrý, co ty? Jo, taky super, já už jsem si na to být před kamerama trošičku zvyklý, když jenom týden, ale tak... Taky že... týden dobrý je to. Jo. Je to o zvyku, no já jsem se právě říkala, že tohle je taková dobrá zkušenost. Měla jsi někdy nějaký vztah? Jo, měla jsem jeden vztah, ale dlouho trval. A co ty vztahy? Já jsem měl jeden vážný, který trval třeba rok a tři měsíce, dejme tomu. Holčina z Pákistánu, takže prostě vztah byl v angličtině a vlastně rozuměli jsme si úplně v pohodě. Takže nebyla tam žádná bariéra nebo tak? Ne, vůbec, vůbec. A seš taková osoba, když jsi s někým ve vztahu, že musíš mít zaplou polohu a furt jakože potřebuješ vědět, co dělá, kde se pohybuje a tak? No, dřív jsem to tak měla, když jsem to jako hodně vyžadovala. A máš taky teď? Ne, ne. Teď už bych to asi ani nechtěla, kdyby šla do nějakého nového vztahu. Co ty si o tomhle myslíš, kámo? O polohách na telefonech. Blbost největší. Blbost. To je, kámo, to je začátek konce. Konce. Výborně, kámo, tak to je výborně. A ty seš takovýhle. Jsem rád, když máme ve vztahu tu upřímnost, věříme si, že jo, je tam ta důvěra. Nechci hlídat každý krok, jo, kam vlastně moje partnerka jde. Jakou nejromantičtější věc jste kdy udělali ve vztahu pro svého partnera? Vlastně v tom pětiletém vztahu, my jsme ten poslední rok měli vlastně vztah na dálku, tak jsem za ním vlastně přiletěla sama jako za té Ameriky, to bylo to v Americe. No a tvoje gesto nějaký? Vlastně v Anglii jsme byli v oblasti, která se jmenuje Wembley. Bylo to ve 22. poschodí, měli jsme tam krásný balkon s výhledem, tak jsem tam normálně nachystal nějaký prostě kdyby duchny, takový peřiny a tak, dal jsem tam různý svíčky, jo, měli jsme nějaké třeba šáňo. Jaký máš názor třeba na kamarádství s výhodama? No, určitě ne. Takže neměla žádný po vztahu. To neříkám. Ale jako nebylo to, že bych vyloženě chtěla, bylo to spíš tak, že jsem doufala, že z toho něco bude. Vadí ti, kdyby tvůj kluk sledoval jiné holky a třeba jim lajkoval fotky v plavkách? Kdyby jako sledoval jiný holky do nějaký určitý míry, tak to by mi asi zase tolik nevadilo. Takže třeba, že by mu ve feedu normálně najela nějaká úplně náhodná holka v plavkách, on by třeba lajknul, že se mu líbí. No, tak asi bych to bych mu určitě řekla, jako že mi vadí, ať to prostě nedělá, ale nějakou asi úplně jasně scénu bych z toho nedělal. Pusa, nebo facka. Šli byste na druhý rande? Bylo to takový rychlý a já si myslím, že si máme o čem povídat, takže já bych tomu dal určitě šanci. Jo, já
taky. Jo, tak to jsem rád. I s tou paskou. Tak jo. Ahoj Niky, rád tě zase vidím. Ahoj, já těba. Já si myslím, že jsem se tě ještě neptal, jaký máš typ kluků třeba? Pýtal jsi sama, jsem pravila, že nemám typ chlapa. Myslíš si, že záleží na věku? Tak nemám by být oveľa mladší ode mě, ale myslím si, že zase až tak nezáleží na tom, co mám. Čemu to přisuzuješ třeba, že nechceš mít někoho mladšího? Tak lebo už chcem někoho, kdo ví, co chce. Ty jsi měla na výběr, jestli si vybereš třeba Pavla, s ním jsi měla rande, jestli si vybereš třeba mě, my jsme spolu taky celkem dost kecali, ale potom si zvolila Dušana, který vlastně, ze kterým se nebavila vůbec. Když vravel, že vlastně to Dominika, že je pro něj mladá, takže je otevřený možno druhým nějakým ženám, akože, tak jsem si ho vybrala iba kvůli tomu, že je starší. Jaký je váš nejdivnější zlozvyk, který by třeba mohl vadit partnerovi v tom životě společně? Tak můj zlozvyk je, že si pukám prsty na nohách a na rukách, ale že extrémně asi každou chvílku. A pro někoho to je strašně nusné. A ty? To, že vždycky mám strašně moc času, potom začnu něco dělat a nakonec prostě zjistím, že nestíhám. Hej, já mám takový zlozvyk, já si vždycky dám prst do ale čuchnu se a pak to líznu. A teraz mám otázku, čo podľa v Islande budeš robiť? Takže teďka budu zůstávat tady. Budeš si hledat frajerku? Já to úplně nějak tak, že nehledám ty vztahy. A píšu ti ženy? Nepíšou ti muži podľa v Islandu? Píšu. No, tak máme to asi podobně, píšou dost. Byla jsi už s někým, třeba kdo ti napsal? Oh. Zaujal tě někdo zrovna? Ne. Ty jsi říkala, že se budeš chtít stěhovat do Prahy, myslím, že? Jo. Jo, tak asi to není úplně ideální cestovat 8 hodin do Košic vlakem, no, že? No, to je daleko. co děláš třeba po cestách vlakem? Počívám hudbu a jo. Podcasty. Pozerám. Reality show podcast. Yeah. Děkujeme. Ahoj. Díky. Tak jo, jinak po Love Islandu, jaké mám plány? Nebudu tak úplně nikoho hledat, ale samozřejmě mám tu v Česku něco, co bych si vybudoval. Jsou to dvě nějaké věci, nechci nějak zabíhat do detailů. Potom bych si rád i pocestoval. Ty máš plánu co? No, chcem odísť Košic. Nehovorím, že Košice je nějak zlé, alebo čo. Páči se mi viac tu na ten život a všetko, takže chcela bych som ostať tu. Ty si říkala, že máš, myslím, salon beauty salon, nebo tak něco? Když jsme to otvírali někdy v máji, ale tím, že tam je teraz jiná kosmetička, tak můžem odísť, lebo vlastně já můžem tu práci robí tu. Jo, takhle, takže bys nechtěla jinou práci, ale chtěla bys to dělat tady přímo. Mm-hmm. Nebo chtěla bys mít svoje vlastní studio, že bys nebyla jakože u někoho. No, chtěla bys mít určitě někdy svoje, tak to je taky můj sen malý. To ti přeju, ty, ti to vyjde a budu se těšit, rád bych se, já jsem ještě nikdy třeba. Přijdeš ku mě na nějakou masáž. No jasně, já jsem nikdy nebyl, jako chtěla bys mě namasírovat, jo? Tvář, ale. Však říkám, jako tvář, jo, všechno. Nevím, co potřeboval bych, co? Podle mě. Možná trošku, podle mě ne, ale vyzeráš dobré. Tak jo, dík, ty také. Češky nebo slovenky, nevím, které si ti páči věc, či češky nebo slovenky. To slovenština je neskutečně sexy. Slovenčina je sexy. No, skrz řeč. Takže hovorím sexy? Hej. Dobre. Pusa nebo facka. Tak ještě nemůžem dát facku. Já můžu dát pusu na tvář. Dobrá. Tak jo. Víš, šli byste spolu na druhý rande? No, my jsme se bavili možná dvakrát na té vile, si myslím. I vlastně psi vybrala někoho jiného, takže si myslím, že tam asi je problém v tom věku. Možná i jak působím, to nevím, a i možná třeba jak jakože vypadám. Nebo ty mi řekni o tom víc třeba. No, tak povedal si to asi dobré, že za mě jakože skoro je to také kamarádské, lebo tím, že se už poznáme, takže asi na další rande by som už nešla. Jo, takže jenom takové kamarádské rande. Jo. Na kamarádské rande můžeme zajít. Ahoj, rád tě poznávám, jak se jmenuješ? Ahoj, já jsem Semi a jak se jmenuješ ty? Já jsem Erik, nevypadáš vůbec nervózně, byla jsi už někdy v nějakém takovém třeba podcastu nebo v nějaké... Byla jsem právě v jednom takovém, jo, ale samozřejmě nervózní určitě jsem, jenom to umím asi dobře zakrývat. Ty vůbec jako nemáš problém mluvit před kamerama nebo... Tak teďka už asi moc ne, byl jsem někde, kde jsem před kamerama mluvil týden, jo. Jaký to vlastně bylo, když jsi de facto 24 hodin před kamerama vlastně? Bylo to divný, když dojdeš na záchod a máš tam normální kameru, jo. To musí být zvlášť. Jakují to, když koukáš na Love Island a děláš, že toho člověka neznáš? Tak je tvůj typ kluka, máš nějaký typ? Vyloženě asi typ ne. Po vehově třeba? Tak rozhodně bych chtěla někoho, kdo je samozřejmě věrný. Takový to, když jsi v Love Islandu a děláš, že nikdo neví, kdo je Love Island. Chtěla bys nějaký stejný zájmy třeba? Třeba, aby byl víc jako sportovně nadaný, jelikož jsem de facto se sportem vyrůstala. Takový to. Jakože... Nevíš. Dělala jsem gymnastiku. Super, já taky. Umíš ještě něco? No, samozřejmě všichni se tě zeptají na provaz, ale asi se tam třeba umíš, já nevím, backflip skočit nebo takhle. Asi bych ho dala, ale vlastně důvod, proč jsem to přerušila, bylo kvůli zranění právě. Hej, takový to, že když si padneš a děláš, že si padne někdo jiný.
kdybyste mohli změnit jednu věc na světě, co by to bylo? Já bych byla fakt jako upřímně nejradši z celého srdce, aby prostě všichni se měli dobře, ne taková ta domácí násilí třeba u dětí, chudoba celkově. Potom by zas mohla říct, kdyby nebyla chudoba, každý by byl úplně stejný, protože každý by vlastně měl vyšší cíle, třeba by podnikal nebo tak. Tak zase najdeme třeba vyloženě o tu chudobu, ale pak třeba ty děti hladoví právě v těch chudších zemích. A někde jsou lidé, kteří mají zbytečně moc peněz. Co bych teda změnil asi já? Asi bych změnil myšlení některých lidí, kdyby to šlo. I mně se to stalo, že lidi normálně prostě fakt jako hejtujou vyloženě. Buď nemají co dělat, nebo z nějakéhokoliv jiného důvodu prostě. Tady u tak nás hejtí. Si myslím, že to platí ještě dvakrát tolik. No. A co jinak, ty seš impulzivní člověk? Vůbec, já si myslím, že jsem člověk, co má obrovskou trpělivost. Ale impulzivní, co se týče jako svých pocitů, tak určitě si myslím, že jako citlivá jsem. Co ty? Jsem spíš takový kliděz, že většinou se na ty věci snažím nějak jako rozebrat. Někdy, když mě něco fakt štve a třeba nevím, něco se mi prostě furt nedaří, tak se jako zanadávám, jo, ale ne, že bych vyloženě pouchal do zdi, nebo že bych házel věcma, to zase ne, no. A máš nějaký třeba tři vlastnosti, co by ti na tom opačném pohlaví vyloženě vadily? Kdyby ta osoba byla nedůvěřivá, kdyby kouřila, neměla vyřešenou minulost. A co ty? Chtěla bych, aby ten člověk samozřejmě byl věrný, což se mi netra úplně v minulosti povedlo. Co je ta komunikace? No, klíčová otázka, psa nebo fakt. Já, jelikož určitě jako poprvé, co se s tobou vidím, bych ti určitě pusu nedala. Jo, tak mi dej facku. Ne, já ti dám fakt takovou malou, jenom aby se neřeklo, promiň. Jestli byste šli spolu na druhý rande. Byl bych tomu otevřený, ale spíš to cítím, jak kdyby prostě bysme si pokecali jako kamarádi, ale třeba by se to mohlo po tom druhém rande změnit, takže ano, jsem tomu otevřený, dejme tomu. Já se cítím jako, že jsi hodný člověk určitě, takže si myslím, že jako co říct bychom si určitě měli, ale taky to asi spíš vidím na té kamarádské úrovni. Yes, tak já cením. Haneko, už je to dobrý. Dobře. Takže tak ahoj, já jsem Dača. Tak jo, rád tě poznávám, Dane, já jsem Erik. Ej, ty vypadáš úplně jak drsňačka s těma kérkama, co máš, ty počkej, to je růže, nebo co to máš? To je růže, prostě to mám takhle, tady mám vlastně egyptský znaky. A... Měla jsi nějaký třeba bývalý vztahy? Vždycky, když jsem cítila bolest s tím jedním klukem, co jsem byla v tom toxickém, jako extrémně toxickém vztahu, tak vždycky jsem si prostě zašla na kérku a tím jsem to jako vylečila všechnu tu bolest, takže to mám prostě všechno na těle. Že se mi ty kérky líbily, nikdy jsem jakoby neměla koule, abych tam došla, ale vlastně... díky tomu jakoby rozchodu a všechno, jak jsme se furt vraceli zpátky a blablabla, tak vlastně jsem si ty rozchody léčila tady tím. No. Dobře, a odkud se? Z Milevska. A jako vyrůstala jsi tam a žiješ tam až doteď? Já jsem bydlela vlastně 6 let sama a pak jsem se přestěhovala zase zpátky k rodičům, protože to nebylo pro mě jakoby po tom rozchodu s tím určitým klukem v pohodě prostě, tak jsem potřebovala prostě být s rodičem a nebejt sama. Nějakou podporu, že jsi nebyla úplně jako stabilní, tak to muselo být hodně drsný, ty jo. Ale když řešíte to bydlení, tak kdybyste si mohli vybrat jedno místo, jakýkoliv, kdekoliv na světě, tak kde byste chtěli žít? Na ostrově, bez nikoho, bez ničeho, jenom sama. Až tak, jo? A kdyby tam neměla ani ty rodiče, bylo by to v pohodě teďka? Ne, jakože... Zase potřebuješ nějaké lidi kolem sebe, víš co, pokecat si a tak. Nebudeš prostě... tam, já nevím, skřekat na opice, ne. Na ostrově víc, to ne, jak někdo není. Ale jakože prostě být sama, no. Ten klid. Jo, tak to chápu. To mi se líbí prostě na vesnici, já mám ráda ty procházky se psem, vyhlídky. Tuhle jsme s mamkou ušli, já nevím, pomalu 20 km za den. Takže paráda. Prostě jo, to je super. Hezky, většina lidí sedí, já nevím, 20 hodin denně na prdele, hraje hry a vychodíte na procházky 20 km. To cením, to je dobrý. Máš nějaké třeba jiné zájmy? Tak ráda peču. Hej, tak to je super. Tak to je jako wifi maty, jo, to je dobrý. Ne, mně se jako líbí prostě to, že mám jakoby tátu, dva bráchy, takže jako vždycky napeču něco a oni to schutí prostě s ní a my se to jako líbí. Když to, a ocení to, že jo, no, takže no. Je to takové, že tě prostě někdo ocení za to, co dělá, že já to třeba v tom vztahu úplně tak nedostávala, možná spíš naopak, že? Můžu se zeptat, kolik ti je, jestli to nevadí? 26. Máš nějaký typ kluka? Jako mě záleží na tom hlavě, aby mi s tím klukem bylo dobře, jakože nedávám na to, jak ten kluk vypadá, jako může vypadat, ale záleží, jaký je uvnitř. Jako dřív jsem na to ty věci koukala, ale po určitý zkušenosti na to koukám úplně z jiného úhlu. Tak určitě je důležité, jaký je ten člověk uvnitř a potom máš strašně moc kluků, kteří se řídí tím, že chcou zjistit, jaká je uvnitř a potom jdou hnedka jako přímo dovnitř, víš co, a to je takový jako, ale já vím, že ty nejseš taková, jsi strašně, jenom z toho, jak se tady bavíme, jsi fakt jako strašně hodná, víš co, a už chceš někoho vlastně, od koho bys mohla dostávat nějaké docenění prostě asi v tom tak. Vztahu, že jo? A nejenom takový ten pocit asi, že si něco míň skrz to, co jsi zažila v tom vztahu, takže to s tebe cítím. A pusa nebo facka. Ha, ha, ha.
Na to budu muset ještě zapracovat. Šli byste spolu na druhý rande? Já se povídal dobře, kdyby tady nebylo tohle, to všechno, tak jako jo. Asi jo. Jo, seš fajn. Co s tebe cítím, jaká jsi osoba, abych klidně si šel znovu pokecat. Ahoj, já jsem Erik, jak se jmenuješ ty? Ahoj, já jsem Nikča. Rád tě poznávám, Niky. Teda sledovala si všechny díly Love Islandu téhle série úplně od začátku? Tak jelikož jsem věděla, že tam půjdu, tak jsem to sledovala velice detailně. Ale ty si myslím zvykla na kamery trošičku. Viděla jsem se na tvůj Instagram a měla jsi tam nějaké, nevím, že třeba děláš nějaké TikToky nebo možná nějaký něco s make-upem. No, já se věnuju sociálním sítím už od 13. Jsem natáčela na YouTube. Co je vaše největší radost v životě? Jedny z největších radostí jsou ty, že jsem určitě zdravý, jsem sám ze sebou vyrovnaný a mám tady rodinu a já si myslím, že tohle je to moje asi největší štěstí. Tak já si myslím, že to mám úplně podobně. Já jsem hrozně ráda za to, že se můžu hýbat, že můžu dělat, co chci, že jsem zdravá a za to, že mám rodinu takovou, jakou mám, že mě chápou a taky to, že se cítím každý den dobře, jsem docela pozitivní, takže to mi dělá každý den radost, že třeba i já někomu můžu zlepšit den. Jako s těma blondě tými vlasy, jako tak září si úplně sluníčko takové, víš co, takže ta pozitivita je tam tak fakt jako cítit. Ty jsi říkala, že jsi vlastně už od 13, což je 10 let vlastně vystavená těm sociálním médiím a tak. Určitě tam na tebe musela být i nějaká kritika, že? Takže určitě, jak to třeba brala moje mamka s babičkou, když jsem šel do Love Islandu, jo? Kdokoliv napsal nějaký hejt, tak oni hnedka odepsali, ale ti lidi se tím krmí, takže oni zase. A v jednu chvíli moje babi fakt si musela odinstalovat Instagram, byla tak nasraná, že tak někdo vytočil. Takže takhle se k tomu postavili třeba moji rodinní příslušníci. Jak se k tomu třeba postavili ti tvoji? Já jsem schytala asi ten největší hejt, já jsem s tím počítala. Jo. Já jsem dala vyloženě zákaz své rodině, aby odpovídali na komentáře. Já si tady to vůbec neberu, protože si myslím, že už jsem toho zažila tolik, jasně, co se týče hejtu, že už mě úplně asi nic jen tak nepoloží. A co třeba tvoje nějaké bývalé vztahy, kolik jsi jich měla? Já jsem měla 4 vztahy. Wow, to je poměrně dost, jak dlouho trvaly? Tak ten první 2 roky, ty 2 mezi tím posledním půl roku a ten poslední to bylo takový trošku s pauzama, ale dá se říct 1,5 roku. Jaký máš názor na vztah s pauzama třeba? Myslíš si, že i přes ty pauzy se to dá nějak dohromady nebo Z těch mých zkušeností si myslím, že nám to pomohlo, ale ve výsledku jsme si stejně řekli, že to úplně nebylo ono. Si myslím, že to skončilo tak, jak mělo. Otázka na vás, jestli si dáte pusu nebo fotku. Tak já dělám pusu na to. Jo? Yes! Na tom jsme se nedomluvili. Dobrý. Poslední otázka, jestli byste šli na druhý rande? Po tomhle asi ne. Tak jo, úplně v pohodě. Já jsem si říkal, že jsi asi takový typ holky, který pusu na prvním rande nedává, tak jsem ti chtěl ukrást to tvoje poprvé, no. A stálo mě to randíčko s tebou, tak co se dá dělat, no? Napište nám do komentáře, jestli vás ty reakce bavily, nebo jestli se toho máme zbavit. Nebo jestli se na to máme vyst. Tak se mějte krásně, užívejte Smash or Slap, nebo vyku***mě hned. Čau. Aldo z Love Islandu a jeho druhá šance s Natálií a Nicole. S kým si dal pusu a kdo mu dal naopak facku? Úplně si říkáš automaticky friendzone. Na tenhle kluk, ten vypadá jako takovej, po něm měla bych ho. Jsi nervózní? Ne, už dobrý, ale to omylem. Dostanu pěstí potom. Myslím, že. Štvu tě? Jo. Tak to máme téma na druhý rande. No.